Ten se tady vzal Abandono je... Za náma! What the fuck? Čum, víte jak je ta aplikace... To je v piči. Do piči, skurvený, fakt. No ne. Už oddělejte toho černocha zasranýho. Ne. Pojďte si dovnútra. Hoši, mám zlou zprávu. Růžový bonbon! Nedělej. Jo! Imagine, že po péru ti leze takový hnusnej černý pavouk. Imagine. Hoši, kojna! A vidíš. Kdo jdeme? Gambo, hoši, jdeme gambo. Takže borec. Si otvorím. Děláš si prdel! Hej kebabino, pod za mnou. OK. Máš fentanyl nebo co? Ne, postav si ke stěně. Otoč se. A teď se nejib. Jo, OK. Hotovo. Ha? Co je? Hej, co dělal? Vrcal jsem si ty kokoty. Aha, jsem cítil, to je nějaký malý. Proč by se sem koukal? Tady. Počkej, Pepi! Bylo těsný ty kokot. O můj bože. Hoši, pripravte si peňaženky a pripravte sa ich chrániť. Cezar sa pripojil na server, pozor. Cezar sa pripojil na server. Chráňte si peňaženky, pozor. O môj bože. Ach! Ty bůzno. Drž píču. Drž píču. Píču, nemluv na mě, ti 12, píšeš modou v posteli. Fakt chceš kartu? Ano, prosím. Dobře, koukej. Ha! To se mi líbí. Co to je, kurva? Díky. Kuk. Jo, stálo to za to. Ty mrtko, tak ty jdeš první. Ne. Co se tam kurva děje? Vidíme se znova. Zas těch z těch dvoch kokotou. To není možné, že zabijem těch z těch kokotou. Já si sednu, kámo, do tryhardi, dívej na to. Dívej, kámo, do tryhardi. Jo, dobre si to zatryhardil, bráško. Počkej, kámo!